Tak ještě jednou. Jenom jste mě teď slyšeli, no nic. Jestli jsem to pokazila, to je jedno. Točit nebudu už a netočila jsem teda z radosti, vůbec mě to netočilo, já se vám omlouvám, že už nebudu točit. Ale bylo to celkem propadák, teď ty dvě první videa. A nebaví mě točit vůbec. Říkám to důrazně a naposledy nebaví mě točit. Doufám, že vám to nevadí a zůstanu u starého dobrého lajkování a odebírání a dislajkování a prostě ahoj.